tom. Když jsme hrozně líbil film narodit jde, ale majitelé Čechy a je to wok. Je to že v tom jídle něco religion. Ty jsi Hampa, ty jsi Hamus. To znám, to je moje oblečení, to pohodě nemůžu. Oni chtějí vědět, jaký je vary, jaký jídlo, no to je Ežesko, oni je Ežesko taky. Ale já udělal Česko. Asia, there's originally Asia to make it that is more interest. So that you're Czech, minulý na tom Světlý. Indonésie. Všechno není zprávy, stejně všechno není zprávy, anglicky není zprávy, český. Je to mixování, než stejný kaši. Děláme všechno kaše, děláme jídlo. Thajská, vietnamské, tibetské, všechno tam něco. Máte toho hodně, ale bude vás trošku sušit, ale to nevadí. Jenom si to smíchejte. No. Smíchejte se slinama a pak teprve polkněte. To nemá nějak výraznou chuť. Je to dobré? Nejlepší je to dáme do toho německého čaje. Dává úžasná kaše a tam nasytí. Ten tu nemáte. Kaši ne, ale tady máme, že si můžete udělat. Ale nebo kuličky, to je taková hustá kaše. To je taky, jak jste viděli tam, potom jak oni tam měli takový oheň rozdělaný a ty větve tam dávali, tak na to sypali taky campu. Zase to používají jako offering, ještě to je smíchaný s nějakýma ingredienci.